Můžeš. Co se stalo se sedačkou? Ty jsou prosazený, hele, jak se v tom furt sedí, tak to je... Co to je? To je kamera, ano. Na co? Hele, víš kolikrát to je na to, když ti nějaký blbec vybrzdí nebo tohle to, tak... To je vtipný. Těma nohama. No, vidíš to. No a co teda jakože? No a ona, že to ne, že... Ona teda nadávala, kdo teda za ní půjde, ne? Protože měla hrozný strach a dneska mě řekne, no ale já zítra jedu do Brna, k doktorovi a nemá s tebou kdo jít. Říkám, no. Pohodě, já koukám. To dobré, tady taky už. Říkám, tak fajn, no. Tak ona nadává, no, ale si taky nemá kdo jít. Vidíš to? Nechápu. Nevadí ti průvat, ne? Na tu chvilku mi to ještě. Jak asi nevadí? Jo, tak Rovně. nahoru k Bile, to je, nebo nahoru, tady je to rovně vlastně. Ty jsi idiot. A Pražák. Ty vole, nekecejte a hrejte. Jak mě dají vlásky. To už je o něčem jiným, no. Tohle auto. Tady vlastně navigace. Mazec, no jako nestěžuju si zatím. Až na to turbo, tak je to fakt mazec. Měl jsi strach. Jo, že tam najde. Takhle tak na mě málem sestřelila ženská, jak jsem jel do těch Českých Budějovic, do těch Strakonic. Tak úplně stejně, akorát že já jsem letěl kilo 20 a ona se rozjítla. A je to tam. Dělej. Seď, klidu, seď. Mám je tam, v klidu. A nebo jo, ale... Kecat. Navíc teď v internetu získáte na zkoušku i UPC televizi na Navštivte UPC.cz a objednejte si internet s výkonným Wi-Fi modemem ještě dnes. UPC. Můžete cokoliv. Zvedne vás do světa pohádek od 8. do 25. září do Olympie Brno. Prohlédněte si originály kostýmů nejznámějších neděli 25. září. Těšte se na soutěž skládání puzzle od dětských pokojí a další skvělé. Však jo.